Už je kolik? Už je to. Vážení a milí studenti, já jsem rád, že máme opět příležitost spolu takhle touto formou provádět výuku, aby vám to už nezevšednělo, tak my jsme vystoupali v našem institutu z přízemí do prvního patra, tak proto jsme tady v jiném sále a v sálku a v jiném areálu. Uvědomil jsem si právě, že ten semestr rychle utíká a že těch přednášek už nebude moc a že to končí v polovině května. No prostě pochopil jsem, že ty dnešní studenti jsou daleko chytřejší, než jsme byli my, protože my jsme to nemilosrdně měli od začátku února do konce května. Ale teď se to asi dá naučit lépe. Minule jsme probírali v tomto našem kurzu ono nešťastné ekonomické zakolísání, které nastalo v letech 90, kolem roku 90-97 a snažil jsem se osvětlit to, proč se to stalo, čím to bylo způsobeno, jakou to mělo, respektive nemělo souvislost s naším transformačním procesem. Nyní se dostáváme do fáze další. Jestli jsem tedy za první období toho našeho polistopadového světa říkal úspěch 90-96, druhé období byla ta měnová krize 97-8, tak konečně teď se dostáváme do třetí fáze, jak bych to mohl tak rozfázovat a mám to nazváno postkrizová fáze, období normálního, relativně klidného ekonomického růstu až do roku 2008, neboli do toho, kdy nám sem vpadla ta globální, kvázi globální ekonomická a finanční krize. A ještě další podtitul té mé kapitoly se jmenuje Ústup od transformační filozofie. Čili to je moje v kostce charakteristika tohoto období. Čili začínáme po tom roce 2008. V 8 letech po té radikální změně vlády, po pádu vlády, ke které došlo na konci roku 1997, tak potom nejdříve vznikla úřednická vláda ex-guvernéra ČNB Tošovského, ale po této půlroční mezivládě, úřednické mezivládě, probíhalo velmi různorodé období velmi se proměňujících vlád ČSSD. A zdůrazňuji vlád ČSSD, což naznačuje, že došlo k vpádu úplně jiné filozofie a ekonomické ideologie do našeho světa. Po tom prvním polistopadovém období. Byla to nejdříve Zemanova vláda v době takzvané opoziční smlouvy, neboli vláda jednobarevná, bez jakékoliv koalice, v našem 30letém období naprosté unikum, naprosto mimořádná věc. A pak to byla postzemanovská vláda se třemi různými, napsal jsem si tady krátkodechými premiéry Špidla, Gross, Paroubek a s jejich koaličními partnery KDU ČSL a Unie svobody. To je taková úvodní charakteristika tohoto období, protože ta politika v tom hraje a hrála velkou roli. Já jsem řekl takzvané opoziční smlouvy. Já si dovolím říci několik slov k tomu. Myslím, že jde o nepochopený fenomén našeho polistopadového období, nicméně nepochopený záměrně. V listopadu roku 1997 opoziční partneři ODS rozbili vládu, což nakonec vedlo k demisi té vlády a k vyvolání předčasných voleb v červnu 1998.
technicky po těch volbách 98 sice bylo možné součtem hlasů, technicky bylo možné vrátit se k staré koalici, která by jen s minimální většinou mohla sestavit vládu, ale ODS k těmto bývalým svým partnerům, kteří tu předchozí vládu rozbili, prostě neměla důvěru a ta vzájemná důvěra těchto tří politických stran prostě neexistovala. A důvěru k těmto stranám neměla ani Zemanova ODS, která ty volby docela logicky po tom takzvaném sarajevském atentátu. Sarajevský atentát je slovo, které vzniklo tím, že ten útok na vládu byl proveden ve chvíli, kdy já jsem nebyl jako předseda vlády, nebyl doma, nebyl v České republice, ale byl jsem v Sarajevu na setkání předsedů vlád zemí střední, východní a jihovýchodní Evropy. No a za mými zády došlo k té akci, kterou někdo potom trefně nazval sarajevský atentát, protože to má konotaci z našich dějin. Čili řešením díky té naprosté nedůvěře mezi těmi bývalými politickými partnery, tak řešením jediným představitelným a možným byl vznik menšinové vlády za nějakých podmínek, s tím, že ta druhá strana ve volbách umožní schválení vlády. Nic víc v tom nebylo. Přes takových řešení menšinových vlád je v dějinách světa a v dějinách Evropy i dnešních celá řada. Přesto bylo toto řešení u nás celá demonizováno a tato demonizace trvá i dnes po více než 20 letech. Někteří polistopadoví prominenti prostě nebyli schopni pochopit, nebyli schopni unést, že najednou ve vládě nejsou. Podmínky této smlouvy, takzvané opoziční, to opravdu musím zdůraznit, že to slovo opoziční smlouva bylo naprosto náhodný, originální výrok. Přiznám se, že když jsme šli s Miroslavem Mackem z toho závěrečného jednání na tiskovou konferenci, tak jsem říkal, musíme vymyslet nějaký název, jak se ta celá, že ta smlouva má dlouhý neutrální název, podepsaná smlouva, řekl opoziční smlouva, aby to bylo takové sexy trošku, aby to byl zajímavý název, náhodné slovo. Podstatné věcně, nebo podstatou svou je důležité říci, že podmínky této podepsané několika stránkové smlouvy nebyly věcné. Nebyli o tom, jak má ta strana, která dostává roli předsedy vlády, jak má ta strana vládnout. Ty podmínky byly pouze procedurální. Čili ODS za umožnění, protože kdyby ty podmínky byly věcné, no tak by se to blížilo koaliční smlouvě, ale to nebyla koaliční smlouva, to byla v skutku smlouva opoziční. ODS za umožnění pozitivního hlasování o důvěře vlády v parlamentu dostala post předsedy poslanecké sněmovny a některé posty předsedů výboru poslanecké sněmovně. Mimochodem, potrženo, přesně totéž dostal v roce 1996 v té patové situaci voleb června 96 Zeman prostě tehdy od nás. Říkám, že nebyly podmínky věcné, ale protože nás strašlivě vztekala rozhazovačnost ČSSD a vydávání peněz zbytečných, deficit rozpočtový, tak v průběhu tohoto čtyřletého období jsme v poločase, v
půlce prostě přitvrdili a podepsali k této smlouvě dodatek, který zase, abychom tomu dali nějaký hezký, chytlavý název, tak jsme to nazvali toleranční patent, což je další historicky u nás známé slovo. A v tom tolerančním patentu byla jedna významná věcná stránka. Tam došlo k dohodě o snížení deficitu státního rozpočtu. Jak se ukázalo, nedostatečné snížení, ale to byla ta věcná, jediná podmínka, která byla tehdy přidána. Krom té otázky deficitu rozpočtu, kterou jsme považovali za pro nás historicky naprosto zásadní, tak od začátku byla součástí té opoziční smlouvy byla dohoda o úpravě volebního systému, aby nedocházelo k těm nepřetržitým patovým situacím, kdy jedna strana či jedna logická koalice vyhraje nebo prohraje o jeden hlas, tak došlo k dohodě o úpravě volebního systému směrem od výrazně proporcionálního k posílení prvku většinového systému. Já záměrně a vědomně zdůrazňuji slovo posílení prvku většinového systému. V žádném případě nebyl navrhován přechod na většinový systém, jaký známe ve Velké Británii nebo Spojených státech. Osud toho je poměrně ne generacím dnešních studentů, ale těm o generaci starším je poměrně známý. Prostě parlament návrh tohoto zákona v obou komorách, tedy jak v poslanecké sněmovně, tak v senátu, parlament návrh tohoto zákona schválil. Prezident Havel to nepodepsal a naopak se obrátil na jím jmenovaný ústavní soud, aby prostě tuto změnu zprovodil ze světa. Je to trošku paradoxní, protože prezident Havel byl od počátku proti nám, na začátku 90. let, v podstatě bojovníkem za většinový volební systém, ale po 10 letech vystoupil proti změně v tomto směru a to zcela zásadně a ten ústavní soud mu v tom napomohl. Nebyl to jediný, myslím, zásadní zásah ústavního soudu. Dostaneme se k druhému příští hodině se dostaneme k druhému velkému zásahu ústavního soudu do našich politických dějin a to bylo v roce 2010. Já musím říci, že od prezidenta Havla to jak na začátku pro většinový, tak po 10 letech proti v obou případech to šlo o politický kalkul. Nejdříve se znalo, že bude výhodný ten, potom, že onen v podstatě nešlo o nějakou racionální úvahu o kvalitě našeho politického systému. Byl to prostě chladný utilitární politický kalkul. Celá ta opoziční smlouva byla stvrzením toho, že prostě ODS volební vítězství svého odvěkého konkurenta ČSSD uznala, což je něco, co už dnes naší politice prostě nevidíme. To byla ta první, než se dostaneme k ekonomickým aspektům, čistě ekonomickým aspektům tohoto období, tak to byla ta první osmiletá epizoda po těch dvou vládách ČSSD, první zcela čistě ČSSD a druhé koaliční se středovými politickými stranami KDU, ČSL a Lidovci. Tak po těchto osmi letech nastoupila po dalších volbách v roce 2006, tedy po osmi letech, nastoupila vláda ODS v čele
s Topolánkem, s předsedou ODS Topolánkem. A ODS v těch opět velmi složitých situacích trvala dlouhé, dlouhé měsíce, než byla nějaká vláda vytvořena. Nejdříve byl pokus o výlučně ODSovskou vládu, potom došlo ke koalici. No a tu koalici vytvořila ODS v tom roce 2006 s KDU-ČSL. Pro pořádek za ní tehdy ve vládě vystupoval dnešní známý politik TOP 09 Václav Kalousek. No ale došlo k podivné koalici se stranou zelených. To byla jediná chvíle naší doby, kdy se strana zelených v závěru roku 2006 dostala do vlády České republiky. Musím říct si naprosto jasně, že důsledků účasti strany zelených ve vládě se nemůžeme v mnoha věcech zbavit dodnes. Od masového rozmnožení kůrovce, což byl tenkrát velikánský souboj, k cyklostezkám, od přijetí doktríny globálního oteplování po brzdění výstavby dálnic a tak dále. To všechno v naší politice bohužel od té doby už zůstalo. Mluvíme-li o ekonomicky, tak já si tady budu muset toho pootočit. Tak mluvíme-li ekonomicky, tak průměr celým tomto období 99 až 2007 probíhal relativně velmi úspěšný ekonomický růst, který byl dán prostě trošku doháněním toho výpadku let 97-98, návrat na tu původní růstovou trajektorii. Takže průměrný ekonomický růst v tomhletom období byl velmi, velmi slušných 4,1%. Nejde o to zabývat se výkyvy v těch jednotlivých letech, ty opravdu nebyly malé, ale prostě byl rok 2002, kde byl jenom 1,6 růst, v roce 2006 bylo naopak 6,9, nejrychlejší růst vůbec, ale jde nám o hlavní vývojové tendence, a proto já myslím, že plně postačí vnímat nebo zapamatovat si tadyhleto číslo, které na dobu v podstatě 8 nebo 9 let je naprosto mimořádné. Opakuji znova, ty průměry lecos skrývají. Tato éra s tímto ekonomickým růstem byla také hlavním obdobím našeho dohánění průměru Evropské unie. Evropská unie měla tehdy nemalé problémy, zejména Německo, což už je dneska po téměř 20 letech úplně zapomenuto. Německo pro svůj rychlý ekonomický růst potřebovalo vedle své nesporně kvalitní ekonomické výkonnosti jistou systémovou změnu, a to byly změny, které nastaly na začátku té první dekády 21. století, zejména v oblasti trhu práce, tak Německo pro svůj rychlý ekonomický růst potřebovalo i společnou evropskou měnu euro. A s přijetím eura pro Německo dlouhá desetiletí trvající obrovskou výhodu, která je v Evropě málo diskutována, a myslím, že to je velká chyba. Německo prostě vstupem do EU získalo dlouhodobě podhodnocený měnový kurz.
Myslím, že ekonomům, studentům VŠ je to srozumitelné. Měnový kurz eura je zprůměrovanou veličinou. Nemůže vyhovovat přesně žádné členské zemi, protože každá ta členská země EU či eurozóny má úplně jiné ekonomické parametry. Když to velmi zjednodušíme, tak prostě můžeme říci, že tento měnový kurz eura je velkou výhodou pro sever Evropy a velikou nevýhodou pro evropský jih. Pro ten sever je kurz podhodnocený, pro jich je kurz nadhodnocený. Myslím, že po takovém klidném období té první dekády 20. století udeřila globální ekonomická a finanční krize a tam se tento rozdíl vyjevil velmi jasně a ty jižní země eurozóny na tu krizi strašlivě doplatily. Všichni víme Řecko a všichni víme problémy celého toho jižního bloku, to znamená Itálie, Španělska, Portugalska, ale v podstatě do jisté míry i Francie, která je tak na pomezí mezi tím evropským jihem a evropským severem. Já doufám, že ekonomové tomu, že ten měnový kurz eura je nevyhnutelně a nezměnitelně průměrem a nikoli v kurzem, který by odpovídal Švédsku, Norsko není v EU, Finsku, Kypru, Řecku, Portugalsku a tak dále, je jasné, že někomu vyhovuje více a někomu vyhovuje méně. Když mluvím pro neekonomy, tak aby se ekonomové neurazili, tak já to vždycky přirovnávám s vědomím, že každý příměr v něčem nevystihuje podstatu, ale v něčem zase pozdě. Já vždycky se rozhlédnu na publikum a říkám, že představme si všichni zde přítomní, zejména pánové, že měnový kurz jednoho eura místo dosavadních kurzů franku, guldenu, marky, šilinku a tak dále, pesety, liry, byl vytvořen jako průměr, který neodpovídá žádné té konkrétní zemi. A říkám, je to pánové tak, jako kdybychom z vás udělali tady průměr a řekli, že průměrnou hodnotou velikosti límce u košile v tomto sále, v této skupině studentů, je 41, číslo 41 košile. Mohu zvolit 42 třeba, ale 41. Přijme se princip, že ta košile je povinná, s límcem 41 je povinná pro všechny. Je přeci naprosto evidentní, že pro ti, kterým by stačila límec 38, 39, je ten límec neuvěřitelně volný. Pro ty, kteří by potřebovali 43 nebo 44, tak ten límec je nedopnutelný. Opakuji znova, každá analogie, každý příměr v něčem zjednodušuje, v něčem kulhá, ale ten princip, že byla zvolena jedna velikost límce pro heterogenní skupinu zemí, tak to je právě dnešní problém eura a ne dnešní, po celou dobu prostě existující. Takže s vědomím nadsázky tohoto příměru přesto doporučuji, aby to bylo tímto způsobem chápáno. V každém případě Německo na tom průměrném kurzu eura vydělali, že kdyby mělo svou marku, tak by mělo kurz úplně jiný. Takže Německo získalo dlouhodobě podceněný ekonomický kurz, což mu dává obrovskou výhodu. Nenáhodou je proto Německo nejúspěšnějším exportérem dnešního světa. Číně se nepřetržitě vytýká, že manipuluje se svým kurzem, i když
jsou o tom velké polemiky v ekonomické literatuře, tak Číně se vytýká ten podhodnocený kurz, který Číně dává šanci na obrovský přebytek zahraničního obchodu. Německo, řekněme, že nemanipuluje, ale tím přijetím toho průměrného kurzu eura získalo de facto výrazně podhodnocený měnový kurz. Považuji to za naprosto, naprosto zásadní věc, kterou bychom měli všichni tady vědět. To jsou vždycky to je hodnocení těchto veličin. Chci říci, že nastal v té době jistý průlom v oblasti cen, jak díky postupné konvergenci cen a cenových hladin země naší vůči průměru Evropské unie, ale k velké změně došlo změnou konceptu měnové politiky, takzvaným přechodem na takzvané inflační cílování. Už jsem o tom mírně diskutoval minule, opakovaně říkám, že to považuji za omyl přijmout tuto měnovou politiku. V každém případě ta inflace udělala veliký skok. Jestli, když vynecháme ten obrovský výkyv toho roku 1991, toho momentu liberalizace cen, kdy ty ceny poskočily o více než 50%, tak prostě, když to průměrujeme, tak průměrné tempo růstu v těch cen v těch 90. letech, neboli míra inflace, bylo zhruba transformačních 10%. Tady už mě vidím, nesou první otázky, to někdo teda velmi rychle. Já se k tomu vrátím. Čili průměrem těch 90. let, vynecháme-li ten výkyv toho jednorázového skoku po cenové liberalizaci, kdy po půl století totálně sešněrovaných cen, najednou ty ceny poskočily na svou přirozenou ekonomickou úroveň, tak průměrný růst cen nebo inflace bylo 10%. Po toto období, o kterém teď mluvíme, čili po té měnové krizi naší, 97-98, najednou jsme skočili na průměrných 2,5%, což je de facto s různými výkyvy. Teď jsme asi četli minulý týden, že březnová inflace meziroční je 3,4% u nás procenta, neboli někde kolem těch 2,5% osciluje ta inflace v obou. Po té první polistopadové dekádě 90. let, tak v obou dalších dekádách samozřejmě s různými výchylkami osciluje kolem těch 2,5%. U nás už v tom roce 2001 došlo k prvnímu náznaku fenoménu, o kterém se potom dlouze diskutovalo, první úvahy o nebezpečí deflace, který je vůk, s kterým jsme se my nikdo z nás do té doby vůbec nesetkali, tak najednou v tom roce 2001 inflace rostla o pouhých 0,1%, což byl první náznak problémů, které se začínaly objevovat v té minulé dekádě. Opak, takže číslo, průměrné tempo růstu bylo 4,1. Za celé toto období průměrné tempo růstu cen neboli míra inflace byla 2,5%. Úplně jiný skok udělala míra nezaměstnanosti. Míra nezaměstnanosti, která v té dekádě nebo v těch prvních polistopadových letech činila v průměru 4%, tak najednou v té první dekádě toho 21. století poskočila na
8%. Myslím, že každý, kdo si ještě z základních kurzů makroekonomie pamatuje něco, tak si musí všimnout, že snížení inflace z 10 na průměrných 2,5% a naopak zvýšení nezaměstnanosti na, opakuji, průměru 8%, musí každého napadnout, že to v něčem připomíná jednu takovou známou učebnicovou křivku, která, kdybych byl ve třídě, tak bych zkoušel, kdo první se přihlásí a bude vědět, o čem mluvím. Já doufám, že už by tak 2-3 ruce z těch 50 se zdvihaly a řekli, že ví, že mluvím o takzvané Philipsově křivce. Já si to dovolím takhle naznačit. Tadyhle je tempo růstu, míra inflace na té vertikální ose a tady je symbolem U, většinou označujeme míru nezaměstnanosti. No a anglický ekonom Phillips v 50. letech nakreslil si do grafu body za posledních 100 let míry inflace a míry nezaměstnanosti a proložil to křivkou a zjistil takovou nepřímou úměrnost, neboli čím nižší míra nezaměstnanosti, tím vyšší míra inflace a opačně. Já vím, že ta Philipsova křivka byla tisíckrát diskutována, popírána, obhajována a tak dále, ale prostě v každém případě tadyhle to je téměř klasická symbolika Philipsovy křivky. Já s vědomím těch velikých ekonomických diskuzí na toto téma záměrně říkám symbolika Philipsovy křivky. Jinak řečeno, napadlo mě si tady napsat Philips Curve Light, Philipsova křivka Light. Prostě vím, že žádná jednoduchá kauzalita mezi těmito veličinami není. Kauzalita. Nicméně korelace tohoto typu výrazná tam je. Tak proto říkám symbolika Philipsovy křivky. Nemyslím Philipsova křivka Anzich jako prostě taková. Takže to byl druhý velký posun. Opakuji znova. Průměrný ekonomický růst, průměrná míra inflace, průměrná míra nezaměstnanosti. To považuji za významné. Měnový kurz různě kolísal v té době, ale bylo to i způsobeno tím, jak se výrazně přeměňovaly role dolaru a role eura a my jsme v tom byli spíše pasivním subjektem. Podstatnou věcí začínalo být v té době ta čísla možná, i když toto by mě, kdybych byl ve vládě, toto by mě strašlivě vztekalo a považoval bych to za nepřijatelné. Podstatnou věcí začínalo být v té době nicméně něco jiného. Zásadním problémem začínal v této chvíli být a je i dodnes, i přes tehdejší slušný ekonomický růst, těch 4,1, to je moc pěkný, začínal být velký deficit státního rozpočtu. Velký deficit státního rozpočtu, ale podotýkám v éře rychlého ekonomického růstu. Já jsem to považoval už tehdy za veliký problém a proto jsme v našem institutu vydali takovou malou knížečku, která se jmenovala Problémy českých veřejných financí na počátku nového desetiletí, ale ono to bylo v podstatě na počátku nového tisíciletí.
Zdůrazňuji, že jsme po drtivou většinu 90. let drželi rozpočtovou disciplínu. Považovali jsme to za víceméně danost. A i ty restriktivní balíčky toho jara 97, o které jsme mluvili minule, byly výrazem našeho úsilí o udržení rozpočtové rovnováhy. Vládami ČSSD byl tento způsob myšlení bohužel ukončen, bohužel zprovozen ze světla. V jejich genech je, zatímco v našich genech byl zabudován jako základní princip normálnost vyrovnaného státního rozpočtu, tak v jejich genech je zabudován princip opačný. Normálnost deficitu státního rozpočtu. Nedalo se jim to vymluvit a myslím, že řadě politiků dnešní doby se to bohužel nedá vymluvit. Tak já si tady obrátím tu stránku a nebudu zatěžovat mnoha číselnými údaji, ale aspoň některé. Tak říkám, že my jsme do roku 97 měli vyrovnaný státní rozpočet a teprve ta krize, která v tu dobu proběhla a naše balíčky způsobilo, minule jsme si to tady říkali, že v roce 97 jsme měli deficit, který jsme považovali za hrozný problém, deficit 15,7 miliardy korun. Rozpočtové deficity té první Zemanovy čistě ČSSD socialistické vlády byly v průměru, já to říkám v tom průměr, abychom to odlišili od toho roku 97, což byl první deficitní rozpočet náš, tak v průměru čtyřleté vlády byly průměru deficit těch čtyřech let Zemanovy vlády bylo 47 miliard. V průměru těchto čtyř let, opakuji, to byl náš první deficit. Neboli sečteno za ty čtyři roky 190 miliard korun. Takže ta první Zemanova vláda vytvořila deficit 47 ročně zhruba za to čtyřleté období 190 miliard. Možná bych měl někomu sdělit, že za celou komunistickou éru jsme zdědili deficit, asi ceny byly jiné. Ceny byly jiné, ale 130 miliard korun, zatímco tyto čtyři Zemanovy vlády udělali za ty čtyři roky 98 až 22 udělali 190 miliard deficit. Já jsem to právě v téhleté zmiňované knížce, která vyšla v roce 2002, jestli se nemýlím. Ano, tak v té knížce jsem to na toto období nazval fáze uvolňování laviny. Fáze uvolňování laviny první socialistickou vládou 98 až 2. Je to od období té první Zemanovy vlády přetrvávající žití v keynesiánském bludu, neboli v obhajově deficitního financování. Abych politikům ČSSD úplně nekřivdil, já myslím, že jim oni tomu fakt snad věřili a jim se opravdu zdálo, že rozumně pomáhají nastartovat z krizového pokusu se probouzející ekonomiku.
myslím, že to bylo od nich nejen na nepochopení logiky transformačního procesu a vůbec ekonomické racionality, ale i elementárních pouček makroekonomie. Současná maláčovština měla tehdy v premiéru Špidlovi prostě a částečně i v Zemanovi své opravdu důstojné předchůdce. Já bych řekl, bohužel k poučení nedošlo. O zvláštnosti příčin té krize 97-8, která tomu předcházela, zejména o tom, že příčiny její byly exogenní, nikoli endogenní, jsme mluvili minule. Následovala, a to se promítá v těch deficitech, éra nákladné privatizace formou, terminus technicus se ujal, formou předprivatizačního čištění privatizovaných bank a firem. Přičemž naši tehdejší privatizátoři z ČSSD dávali na doporučení vlivných zahraničních poradenských firem velké výhody kupujícím, těm, kteří ty banky dostávali, na úkor našich daňových poplatníků. To byl zásadní opak předcházející éry. A jestli těch příkladů je nekonečné množství, ale myslím, že vrcholem všeho byla likvidace IPB, tehdy druhé největší banky, a její předání za korunu do rukou s Českou národní bankou, spřátelené ČSOB. Tento akt nastal v roce 2000 a považuji to za neúnosné. Mám na to historickou vzpomínku. Byl jsem na konferenci kdesi v Americe, v Rocky Mountains, ve skalistých horách, každoroční konference American Enterprise Institute. A mě to někdo, mě to moje sekretářka, někdy ve 4 ráno, tam je 8 hodinový časový rozdíl, mě to telefonovala do hotelu. No a já jsem nevěřil svým očím a tak jsem okamžitě vytočil telefon, že v tu chvíli bylo nějakých 12 nebo kolik u nás. Vytočil telefon na premiéra Zemana. On byl na návštěvě v Brně a říkal mě, že Ježíš, já o tom nevím, to se teda dozvídám touto oklikou z Ameriky. Nechápu tento krok, jak se mohl stát, a je to bezprecedentní akce. My jsme za základní myšlenku transformace považovali to, že není z čeho. Nic jsme z toho komunismu nezdědili. Není z čeho, není z jakých prostředků čistit privatizované firmy a banky. My jsme neměli bohatšího bratra. To já stále odkazuji na ten příměr NSR, NDR, západní versus východní Německo. A my jsme nechtěli privatizovat na dluh. To by nemělo vůbec žádný smysl. Zacházení s bankami v této době bylo pro mě velkou frustrací, ale ani jako předseda sněmovny v letech 98 až 22, ani jako prezident republiky v roce 23 až 2013 jsem s tím nemohl udělat nic zásadně odlišného. Tady ta čísla, která jsem tady uváděl, průměrně 47, tady musím tak udělat mínusové znamenko, teda, že to je deficit, že průměrně 47 miliard deficit v těch 4 letech 98 až 22, který dal tento součet, tak v tom samozřejmě pokračovali
ty pozemanovské vlády, kdy se v průběhu jednoho volebního období vystřídali tři premiéři, Špidla, Gross a Paroubek, každý padli z jiných příčin. No nicméně tyhle ty vlády, i když docházelo k ekonomickému růstu, způsobily, že se deficit, já to právě budu kreslit tady červeně, v tom druhém období, čili tohle bylo 98 až 22, tadyhle 22 až 26. Tak jestli toto byl průměr roční a celek, tak průměrný deficit v těch špidlovských vládách byl 90 miliard, čili v součtu to bylo 360 miliard korun. Nevím, s čím to srovnávat. Musím to srovnávat s tím naším ročním deficitem, i prvním vůbec v celých 90. letech 15,7, takže 47 Zemanově vládě a 90 v špidlovských grosovských vládách, kdy k žádnému ekonomickému dramatu nedocházelo. Ježiš, tady dostávám nějak nekonečně dotazů dneska. Tak nevím, co dřív. Ano, tak já to ještě radši doberu teď. Takže prosím vás, 15,7 deficit v tom našem posledním roce, 47 v čtyřleté zemanovské vládě, 90 špidlovsko-grosovské vládě. Prostě my jsme naskočili na úplně jiné dimenze, do úplně jiného módu, by se dneska asi nejspíše řekl. Tím jsme si začali vytvářet náš dodnes trvající rozpočtový problém, který odmítám omlouvat tím, že ještě v Evropě je to velmi, velmi slušné. Je i není. Ten rozpočtový problém se projevuje jak v té samotné velikosti dluhu, tak v nákladné obsluze státního dluhu, protože stát si na ten svůj dluh musí půjčit a nejen, že ho musí splácet, ale platí na něj nenulové úroky. A samozřejmě třetí součástí tohoto toho vzniklého rozpočtového problému byla od té doby už nezadržitelná dynamika růstu mandatorních výdajů, která díky ministryni Maláčové samozřejmě v posledních dvou letech velmi zesílila, a to ani nechci přemýšlet o tom, co se s ní stane v postkoronavirové éry. Prostě do té doby jsme žádný významný rozpočtový problém neměli a i v tomto ohledu jsme se velmi, velmi lišili od dalších postkomunistických zemí. Já to považuji za smutné a znova opakuji, že bych asi úplně jiné, nic jiného nenapsal dneska. A nevím, co bych tomu dalšího pěkného řekl. Všiml jsem si, že tady k té mé knížce bylo uděláno několik příloh. Jeden je, proč je špatný rozpočtový deficit, ale vidím, že jedna příloha bylo mylné koncepce Jana Švejnara, závorka spor o transformaci nebo o komunismus. Čili já se děsím toho, že náš americký ekonom Švejnar dneska dostává nově významné pozice na dálku v dnešní Babišově vládě. Vždycky jsem, když jsem hodnotil ty jednotlivé roky, tak jsem vždycky zmiňoval měnový kurz, měl velké výkyvy a tak dále. Dolar prodělával velké výkyvy vůči euru, nebyly ty výkyvy tak velké. Přes ty nemalé výkyvy, opravdu velké,
které mátly naše zahraniční obchodníky, tak přesto šlo o klasickou transformační apreciaci koruny, související s probíhající faktickou konvergencí naší ekonomiky vůči našim hlavním obchodním partnerům. Čili ta apreciace koruny v podstatě i v tomhletom období pokračovala, což bylo bohužel samozřejmě nešťastně a ne úplně naší vinou přerušeno krizí 2008-2009. Přišla Topolánkova vláda, o které jsme už mluvili, která přežila pouze ne 4 roky, ale de facto 3. Tak ta Topolánkova vláda se pokusila ten deficit snížit z těch 90. Nejdříve na 66 miliard v roce 2007 a potom na revolučních 19 miliard v roce 2008. Takže to byl jakoby pokus, to žití na dluh tou ČSSD vládou, pokus evidentní, toto byl srazit, bohužel, následující krize, ale to o tom budeme hovořit příště, následující ta světová nebo euroamerická finanční a ekonomická krize zase vytvořila prostě nové rozpočtové deficity. Takže v tom období vyšlo se z toho, Zemanova vláda tohle a Topolánkova vláda v podstatě pokusila se to nějakým způsobem srazit a snížit. Neboli pro mě smutným závěrem toho všeho, že ani přes relativně rychlý ekonomický růst v období před tou krizí do 8-9 nedošlo k žádné rozpočtové konsolidaci. Toto mimořádné růstové období jsme prostě nevedlo u nás k rozpočtové konsolidaci a to byl velký problém. V té době se začínala, nemůžu to ničím ukázat nějakým jednoduchým číslem, začínala se projevovat další nová zákonitost, která byla důsledkem překotné privatizace bank a řady velkých firem. V té době docházelo k výraznému posunu uvnitř platební bilance. Prostě saldo exportu a importu zboží se z výrazných deficitů toho předcházejícího období od roku 2005 dostalo do přebytku. Od té doby, od roku 2005 máme až do dnešního dne přebytek obchodního salda platební bilance. Od té doby to tak zůstalo. To byla veliká pozitivní změna, ale součástí této změny bylo to, že se projevil důsledek masového výprodeje firem a bank, což potom vedlo, a budeme to diskutovat v dalších obdobích, vedlo k rostoucímu objemu odlivu dividend z naší republiky. A hloubka tohoto problému, která nás od té doby pronásleduje dodnes, se stala charakteristickým rysem právě ukončené druhé dekády 21. století. Ale nechme si k tomu nějaká čísla, data říkat prostě později.
Kdybych to měl shrnout, tak bych si troufnul říci, že první dekáda 21. století, neboli to období, o kterém je ten dnešní výklad, tak ta první dekáda byla obdobím zcela vyvanuté transformační atmosféry. Transformace byla víceméně zapomenuta. Ta byla zapomenuta, všichni se chovali tak, jako kdyby nic takového už nebylo, jako když už je to všechno pase, jako když už je to naprostou minulostí. A tahle ta dekáda, která měla tyto charakteristiky, slušný růst, výrazný pokles inflace, bohužel nárůst nezaměstnanosti, ale vznik prvních velkých rozpočtových deficitů, tak tato éra byla také předstupněm dotyku naší země s první, řekl bych v uvozovkách, normální, tedy netransformační krizí ekonomiky, která nastala v letech 2008-2009 a která začala přesně po ukončení tadyhle toho našeho období, kterému jsme se dneska věnovali. Ty rozpočtové deficity, které v té době vznikly, se potom projevily nečekaně dlouhé postkrizové stagnaci, potom v období 2008-2009, kdy přeci všichni očekávali, že učebnicově po hluboké krizi nastane standardní učebnicové ekonomické oživení, a u nás prostě nenastalo. U nás nenastalo pro mnoho lidí překvapivě, a u nás po řadu let po té krizi 2008-2009 probíhalo něco, co jsme tehdy nazvali slovem stagnace. A ta stagnace trvala dlouhou dobu u nás déle než u sousedních našich zemích, a sousedních, myslím, jak těch podobně jako my transformujících se, Polsko, Slovensko, řadím k tomu našeho skoro souseda Maďarsko, ale i Německo a Rakousko, tak všech těchto šest zemí v něčem s námi podobných prožilo rychlejší pokrizové, postkrizové oživení než Česká republika. To stagnační období je velký problém, který dostatečně v naší ekonomické literatuře nebyl, pokud se nemýlím, vysvětlen dodnes. Řekl jsem, že vyvanula atmosféra transformační, to určitě ano, ale začínala, nevím, jak je opak slova vyvanout, začínala se více a více projevovat složitá a ekonomiku blokující re-regulace, která byla spojena s naším vstupem do Evropské unie právě v téhleté době, a ta ekonomika tím zase stěžkla a stala se, a to už nám od té doby zůstalo. Já jsem právě čekal, jestli se tady projeví nějaké dotazy, protože bych si chtěl skoro tu příští přednášku nechat na ten specifický fenomén, kterým je období euroamerické finanční a ekonomické krize v letech 2008 do 2009, a ta tomu všemu dala zase jiné pootočení a jiný problém. Já tady mám čtyři otázky a ta jedna má dokonce tři podotázky. Nevím, četla jsem, takže osoba rodoženského, četla jsem o volkerovské desinflaci v USA
v době Carterovy a primárně Reaganovy vlády, ta vedla skrze vyšší úrokové míry k posílení dolaru a k první vlně odlivu průmyslové výroby z USA. Je možné něco podobného říct i o situaci u nás? Samozřejmě asi menším, obchod oděvního průmyslu a podobně. Možná ta vyšší míra nezaměstnanosti spojená s nižší inflací v době, o které dnes přednášíte, by to naznačovala. Je to správná úvaha. To je správná úvaha, to je úvaha složitá. Ta Volckerová, já jsem guvernéra centrální banky Paula Volckera, dokonce měl čest několikrát uvidět, dokonce jsem jednou v Princetonu spal v jeho rodném domě. Takže ta Volckerová desinflace té Reaganovské éry byla samozřejmě významná. Jedna z taktik toho období byla ta Reaganovská deregulace, to, čemu se v ekonomii potom říká supply side revolution, revoluce na nabídkové straně, čili deregulace americké ekonomiky, která uvolnila ty spontánně existující síly. Bylo to asi poslední takové uvolnění až do nedávného Trumpova uvolnění od té doby, protože i ty následné vlády Clintona, Bushe mladšího a samozřejmě Obamy vedly k přeregulování americké ekonomiky. Ano, a ten Volcker, Paul Volcker, takový skoro 2 metry vysoký pán, Paul Volcker tenkrát to řešil obrovským zvýšením úrokových sazeb, které vyvolalo nejdříve jistou stagnaci a potom to přineslo své pozitivní plody. Nevím, jestli se to dá snadno přirovnávat k nám, ale samozřejmě ten pokus toho roku 97 u nás na nátlak Mezinárodního měnového fondu a Stanley Fischera zejména, ten také samozřejmě vedl k tomu obrovskému skoku úrokových měr až v jednu chvíli na 50%, což totálně zablokovalo ekonomiku a zlikvidovalo řadu firem. Jestli to bylo tou hlavní příčinou odlivu oděvního průmyslu z USA nebo u nás podobných průmyslových odvětví, možná, že ano. A já jsem nebyl totálním příznivcem toho IMF doporučovaného dramatického řešení té naší měnovou politiku způsobené minikrize 97-98. V Americe to nevzniklo měnovou politikou, ta krize. Proto ta měnová politika na to mohla zareagovat. Ale myslím, že to je otázka velmi, velmi trefná. V dnešní době jsou skloňovány obavy před rozvrácením veřejných financí a velkým nárůstem zadlužení. Dá se říct, že velké deficity vlád Zemana a v Špidly vedly k rozvratu veřejných financí. Tak možná, že slovo rozvrat bych, nevím, jestli mám použít, nicméně žil jsem v modelu, že jsem dopustil veliký problém, deficit 15,7 v roce 97, a jestli se průměrný roční deficit v následující Zemanově vládě zvýšil na 47 z těch 15 a na 90 v té Špidlovo-Grossově Paroubkově době, no tak rozvrat, můžeme to slovo rozvrat prostě můžeme snad použít, tady je ta otázka.
Ale já, když mluvím dneska a varuji před rozvratem veřejných financí, tak mám samozřejmě na mysli rozvraty, které se začínají rýsovat v dnešní době. Já myslím, že možná si někdo ještě pamatuje, že deficit státního rozpočtu na rok 2020 byl naším parlamentem schválen v době, kdy ještě ta ekonomika rostla na 40. Před měsícem si ministryně financí nechala schválit deficit na letošní rok 200 miliard. No a před pár dny si ho nechala schválit deficit na 300 miliard a to samozřejmě nevíme, jak dlouho všechny ty karanténní restrikce budou trvat a co všechno to s ekonomikou udělá. Takže pro mě, stejně jak jsem považoval tuto dynamiku 15, 47, 90, tak dynamiku méně 40, méně 200, méně 300, já bych si dovolil nazvat slovem rozvrat. Klidně bych to slovo proto použil a přidávám, že si myslím, že ten výsledek bude, jestli budeme pokračovat v tom, co dneska děláme, tak bych spíše očekával, že ten výsledek je ještě horší. Spíše asi poznámka než otázka. Omlouvám se, jestli nepatřičná, to je hezký. Vláda Miloše Zemana a vlády sociální demokracie obecně zvyšovaly rozpočtové deficity v době ekonomického růstu. Ano, zároveň se hovořilo o inspiraci Keynesem. Podle toho, co jsme se učili o Keynesovi, ale víme, že to, co on navrhoval, zjednodušeně řečeno, je utrácení v době krize, ale šetření v době růstu. Tedy jeho cíl byl fungovat proticyklicky. Česká hospodářská politika ale, zdá se, dlouhodobě reaguje spíše procyklicky. Co si o tom myslíte? Já myslím, že to je přesný popis. Vidím, že studenti jsou ekonomicky dostatečně vzděláni. Že inspirace Keynesem nebo důsledek keynesovské filozofie, tady by bylo možné si o tom hrát. Ano, ten Keynes samozřejmě říkal, že to jsou opatření v době krize, opatření v éře nedostatečné agregátní poptávky, kterou je potřeba, aby stát svým deficitem zvyšoval a tedy pomáhal vracet ekonomiku do rovnováhy. Ano, to byly Keynesovy teze v jeho slavné knize z roku 1936, z jeho obecné teorie. Já bych řekl, že inspirace Keynesem nicméně existuje. Keynes prostě pošlapal do té doby klasickou ekonomickou teorii, která vycházela z toho, že deficit prostě ne, že má být rozpočet vyrovnaný. A tak válka byla důvodem, aby se stát zadlužil. Myšlenka, že by se v době neválky měla používat, byť doufejme, že procyklická, i když já myslím, že tak silné to není s tou procykličností, ale že by se mělo to deficitní financování používat v době neválky, to znamená v době míru, to já myslím, že bohužel s Keynesovým vkladem do ekonomické disciplíny se bohužel spojovat dá. Myslím, že každý, kdo dneska deficituje, tak bude trvat na tom, že se inspiroval Keynesem, který odšpuntoval tu láhev a řekl, že je z té láhve možné pít z toho deficitu. Takže já bych se z toho Keynese tolik nehájil, i když myslím a nikdy nezapomenu na slavnou knížku Alexe Lionhoofda, kterou jsem četl už někdy v 70. letech, kde Lionhoofd, myslím, že norský ekonom přesídlivší do USA, tenkrát napsal známou knížku s názvem Keynes and the Keynesians,
Čili jeho zásadní odlišování Keynese a keynesiánství s tím, že jedna věc jsou originální myšlenky Keynese a druhá věc je zjednodušená Keynesova doktrína, která se dostala do zvulgarizované podobě do makroekonomických učebnic. Takže možná, jestli ten autor této otázky se tím zaobírá více, tak slavná knížka, více než půl století stará, Keynes and the Keynesians, já myslím, že je kanonickým výrazem tohoto problému. Tak asi takhle bych na to odpovídal. Keynes opravdu říkal, že jenom v době krize, ale myslím, že tím hned potom, když to začalo být zaváděno v Americe, Velké Británii i v kontinentální Evropě, tak šlo o deficity, které od té doby se uhnízdily nebo zahnízdily v ekonomikách vyspělého světa. Takže já bych tu jistou vinu Keynese v tom samozřejmě viděl. Tak teď tady mám ještě dvě otázky. Jak se mělo s privatizací bank postupovat? Co navrhovala opozice? Nebylo jejich očišťování před prodejem zbytečné? Jak dnes vidíme, jsou a byly z dlouhodobého hlediska pro své zahraniční matky významným zdrojem příjmů, ve kterých by se náklad prvotní konsolidace zcela jistě rozpustil. Nemuseli to platit občané? Tak to je tahle otázka, je to esej sám o sobě. Myslím, že privatizaci bank podle mého názoru nebylo možné uspěchat a nebyl sebemenší důvod, aby se ty banky prodávaly za korunu, tak jak se to u nás stalo a ještě se předtím hezky odepsali všechny jejich špatné dluhy, úvěry a tak dále. Teď nevím, kým je myšlena ta opozice, protože tím je asi myslena ta nesocialistická opozice. My jsme mysleli, že to, proti tomu jsme zásadním způsobem protestovali. Celá naše privatizační filozofie byla založena na neočišťování, protože jsme samozřejmě dobře věděli, že není z čeho očišťovat, a že to očištění jde samozřejmě jenom na vrub občanů nebo na vrub inflace, což znamená zase občanů. My jsme žádného toho velkého bratra v zahraničí neměli. Ale to, že ty zahraniční banky získaly touto pro ně velmi příznivou a milou formou privatizace obrovské efekty, to je všeobecně známo. Já nevím, koho bych citoval, ale když byla privatizována naše spořitelna a dostala se do rukou rakouské Die Erste, tak myslím, že to pro Erste byl úžasný biznis, protože někde jsem nedávno viděl data, že to, co získává rakouská relativně úspěšná banka Die Erste právě z privatizace bank v České republice, a oni privatizovali v celém světě na východ od nás, Ukrajina, Moldavsko, Bulharsko, Rumunsko, Chorvatsko a celá řada těchto zemí. Takže prostě jestli Die Erste jako úspěšná rakouská firma má 80% svého zisku právě z efektů, které plynou z privatizace v České republiky, tak v republice, tak myslím, že to pro lečaké tyto firmy bylo obrovskou výhodou. Já jsem proti tomu opravdu vždycky protestoval a myslím, že to byla oficiální pozice pravicových stran.
nevím, jestli pravicový stran, některé byly v dobrém kontaktu s těmi privatizátory a s těmi bankami, které to nakonec takto očištěné a za takovou minimální sumu získali, že možná ani tak moc nekřičeli. Ale že by byly nějaké rozsáhlé ekonomické studie, možná jsou, ale já je neznám o tom, co to s tou ekonomikou udělalo. Protože v té chvíli k těm studiím to nesměřovalo. Nesměřovalo to k ním proto, protože jako bylo módou tvrdit, že ty banky takto lacino do zahraničních rukou privatizovány být měly. A to bylo takovým politicky korektním, i když to slovo politická korektnost se tehdy ještě nepoužívalo. Bylo to takovým politicko korektním názorem. Já myslím, že se žádné velké studie nedělaly, ale nepochybně vznikla celá řada diplomních a disertačních prací na toto téma, které já, chraň Bůh, že bych všechny znal. No a konečně tady máme ještě jednu otázku. Tady teda podstatná věta poslední bylo, nemuseli to platit občané. Já s tím souhlasím. Nemuselo to tak být. Poslední otázka, kterou tady mám. Dneska jsme jich dostali hodně. 5. Dnes je jiná situace ve vnímání korupce. A osobně si myslím, že se to přehání. Například starostové se bojí privatizovat obecní majetek, aby za pár let náhodou zastupitelstvo nebylo trestně stíháno de facto za hlasování, za prodej pod cenou a podobně. Nebyl by dnes takový prodej bank velmi problematický z tohoto hlediska? Byl prostě, ale to má dvě věci. Jedna věc je obecné problémy privatizace a druhou věcí je naše specifičnost. V této době naše specifičnost v takové protikorupční revoluci, která u nás v posledních letech vznikla. Je všeobecně známo a já si toho vždy znovu a znovu všímám, nebo znovu a znovu to připomínám, že v zemích, jako je velké Belgie nebo Velká Británie, prostě docházelo k privatizaci bank a bylo to v normální kapitalistické ekonomice, v normálním tržním systému, kde byly všechny parametry systému už dávno nastoleny a nebyly to transformační země. No a dobře vím, že se vždycky tam v té Británii, no v té Belgii privatizovala jedna banka za x let. A vždycky byly to z toho obrovské skandály. Prostě vždycky opoziční média psali o tom, že se to privatizovalo příliš lacino, že kdo ví, jestli se to nedalo někomu zvýhodněně a tak dále. Opakuji, kanonická debata o privatizaci, která je nedělána určitě nějak optimálně vládami žádné země světa, ale v podstatě ten automatický a priorní atak, že to je prostě pod cenou prodáno a že to je někomu zvýhodněně prodáno a že to je nějakému vybranému klientovi prodáno, opakuje se konstanta evropských debat o privatizaci bank v posledních 20-30 letech. Zapomněl jsem zmínit Itálii, tam to byl prototyp těch debat. Neboli já si myslím, že ta výtka za prodej pod cenou a podobně, to je standardní problém, který myslím, že není řešitelný. Bylo by to řešitelné tím, že by se zbytečně žádné ekonomické subjekty, banky či firmy neznárodňovaly a pak by nebylo důvod je privatizovat. To by bylo samozřejmě řešení, ale teď, aby náhodou díky koronavirové krizi nezačlo k novému převzetí státem nejrůznějších firm, které jsou v problémech,
a pak budou ty firmy stabilizovány za pár let a budou vráceny za kdo ví jakou cenu těm původním vlastníkům. Problém neřešitelný, nemá řešení, je to vždycky politický střet, je to vždycky politický problém a není to žádné české specifikum. Tady se k tomu přidává ještě ta otázka, jestli se starostové bojí privatizovat obecní majetek, aby za pár let na hru zastupitelstvo nebylo trestně stíháno za hlasování a tak dále. Já myslím, že to je naše lidová tvořivost, která k tomu všemu přidává tyto věci. Ano, já věřím, že řada našich obecních zastupitelstv, řada starostů by chtělo prodat ten či onen obecní majetek a ze strachu, že bude skandalizováno za nějakou uplynuvší dobu, až se dostane někdo jiný v té obci do zastupitelstva, tak ta brzdí celou řadu našich aktivit. To je náš fenomén poslední doby, samozřejmě velmi komplikující veškerý chod ekonomiky a veškerý ekonomický život. Dobře, tak to jsem dostal tentokrát víc než jen dvě otázek, 5, 6 dokonce, 5. Takže já myslím, že tím bychom mohli skončit. Ani tak to plynulo rychle, že jsem si ani nesedl. Takže za týden zase naschledanou, vlasy nám opět povyrostou, tak nevím, jestli to tady ještě těch pár týdnů takhle se mnou přežijete. Takže přeji pěkné odpoledne.